Dneska jdeme Fenga, pušnu na 25. Jestli tady bude 10 lajků, tak dám těch 30 000 a otevřem si ten legendární star drop na konci. No 30 000. Říkám, jsou středit na uničení boku. Velmi hardcore. Pan včelička. Já moc nejsem slyšet. Sorry, já nemám mikrofon. Ještě já nejsem tak vyspělej, že jo. Kam jsem to vjel? Já jsem nechtěl. Sorry. Já jsem nechtěl, brácho. Já jsem nechtěl. A tak když ty co chceš. Ratatatata. Střílím prasata. Čunku, pašíku. Zasranej čuráku. Pardon, že mu... Mlouvám lidíčky. Myslel ze srandičky. Víte jak, chlape. Já nevím, jestli ten Morty zajel sem, nebo jestli je tady dole. Není. Tak bude tady. Pocíňte se. Haha. Jsem mrtvej, veď? Mně tě tak není líto. Kam jdeš? Oh no. Hrdíček je rozbit. Easy, brácho, jste easy. Dneska ta 25 půjde celkem rychle. Jak můžete vidět, měl jsem 729 pohárků, takže to fakt bude jak karetoučký video. No, hnedka na začátku launa. To nevím, jak půjde, jako jsem na Fenga, ale mělo by to jít hezky. Mělo by to jít hladce. Huha. Jsem si do někoho ještě ani neškrtal, mám 10 000 žlutů. To se mi nelíbí. Se bojím, kam teď to jednoho surge. Bude ne, ten bude mít třeba 7 powerů. To je ten, jak tady byl na začátku vlastně. Tam, a ona tady ještě snipí Piper. Já jsem tak věděl, že tam někdo bude, ale si mi jenom nemohl. Tam dole byla Piper, kámo, tady byl zakempený Pyro na mě, tak nevím, jestli to půjde ještě hladce, ale mělo by to jít. Koukejte, jak to půjde rychle. Teď se budu hodně soustředit, takže teďka nebudu mluvit. Nech mě. Ne, on jí fakt nezabil ten pokoj. No tak tohle fakt nepůjde hlavně. Kámo, ale jak chtěl bych to, nechtěl bych to. Kámo, bych to chtěl teďkom prokempit strašně. Ale nechci být na srabáka. No. Tak jedna hra přece zakempená neuškodí. To se nebudu nic dělat. Ale myší sako. Vždycky to jenom vykouknu. Takhle pokupu. Pokupu jak psa. Mortis na mě nemá nic. Ale na tu Maxku možná ne. No, já myslím, že to ještě bude. Počkej chvilinku o svého oblíbeného kamaráda. Yes. Tak mi řekněte, koho bych měl pušovat příště. Takže mám
Colta 25, Mortise 25, teda 27. A ty Fenga dám 25. A Jackinu mám 26. Tak mě řekněte koho příště. Turbo time! To je taky geek. Nebudu týmetě. Budu prostě nechte mě. Nechte mě bejt, neptejte se. Co mě? Kuti. Já se bojím toho Edgara, ale já ho vlastně vykylím úplně v pohodě. Ač mu teďko na mě skočí ten Edgar. Mám připravenou. Jak rychle se nabil tu hypercharge, ty jsi takový had. To je takový had ten důsledek. Měl bych si změnit gadgety. Podle mě, jestli mám. Já nemám tu druhou. Jsem si kupoval kam tady tohle. Tak koho mám pušnout příště, lidičky? Koho? Oni už odemkli Eše. Mám Bibinu taky hyperčáčku. No. Pište do komentářů. Tak svědí stejně nebudou žádný Nebudou žádný Alright, you'll get a kick out of this. No, to je paráda. Don't make me get Nita. Okay, challenge accepted. Mohl bych se zničit, mohl bych se zničit misku. Jo, mohl! Tak ty jsi svině. Z radosti vezmu tyto pavříky, které se mi tady přenechali na hodného pána. A jdu to zase zakem. A ona tady je taky, já se bojím, že mě tady hned. Tak ona skočila na někoho jiného. Na pana vedoucího tady. Okay, challenge accepted. No já teď vlastně nebudu, já budu někde, třeba sem nikdy nehytnou. Sem lidi, tady vás nikdy nehytnou, když budete tady takhle. A nebo, když tady před váma je takhle týpek, tak když jste tady, tak většinou jděte tudy, jako fakt takhle po malinkých kručkách jděte sem. A prostě budete tady. A on vás, že ho netrefí, protože bude úplně levý, jako každý druhý týpek. Ne, Foxíku. Co? Ne, myslím, že ho jdem na 2. Nechoď! Choď ke mně! Ne, choď ke mně! Tak hejžli. Ale, hej, daří se nám. No jenom, že ono to video už má celkem dlouho. Tak já vám dám vědět na poslední hru. Tak zatím čus. Kam ten Colt? Tak close. To jsem levej. Ta Piper nás teď bude srát. Ty nebudeš srát, vole. Jo, já jsem druhý. Ale jako ještě to není poslední hra, ještě bych potřeboval. Nebo měl bych být pravděpodobně druhý. No je, on už má hypercharge. Kdyby neměl hypercharge, kam tak ho dám. Poslední hra. To musím vyhrát. Free refills on foot punch. Tak tam to bude hardcore. Zajdu minimálně. Třetí, protože mám extrémně. Nechtěkaj. No, teď se tady někdy to... No, točíme se. Jak zmrzlina se točíme, natočíme se. Okay, Pak tě zabiju to challenge hovno. accepted. Točíme se. Jestli mě jdeš, tak chytne.
Chcípne. Věřím v to. Tak tohle bylo close. No a co? To bylo close. To nebylo na vás lidi. Nejsou tady kámoš, já jsem řekl druhý hůbu. Protože tady budu natáčet special video. Na který se stejně nikdo nepodívá, protože nikdo nebude znát můj kanál. To bude smutné. A chcípneš na popcorn? Dej si do nosu. Challenge Sakon. Kámo, já už mám zaručenou 25. Víte, někdo musí být dobrý den. No já se. Tak bude tady. OK, challenge Sakon. Kámo, kde jsi zebral to? Ty k pavru, brácho. Ty si asi vytěžil střet, ne? To je takový těžič. Haló, Levenka, já se bojím, no jasný, že se neviditelný. Ta Lily neudělá nic tak strašného, jako mi udělá ten Mortis. A podle mě, když vjedu do té Lily, ona se zneviditelní. A když vjedu do toho Mortise, on mi usinkne pryč. A já vjedu tím pádem do zóny, takže budu mít. To jsi nečekal, že? Jíže, kámo, 25 je to tam. Hezký kvíle. Spí. Kámo. Nice. Tak zase někdy příště. Čau.